Ty jsi se díky svým vynikajícím výkonům v této sezóně dostal i na turnaj mistrů, ještě teda ne jako hráč zatím, je tam se dostane jenom osmička nejlepších na světě, to musíme ještě ten rok, dva počkat, tři možná. Ale byl jsi tam jako rozehrávač. I to asi pro tebe byla zajímavá zkušenost. S kým jsi měl možnost si zahrát, koho jsi měl možnost rozehrát? Jo, tak zkušenost to byla určitě výborná. Hrál jsem tam hodně se Sašou Zverevem a s Federem jsem hrál. A pak jsem hrál taky nějaký tréninky s Tsitsipasem a s Medvěděvem. Takže tyhle ty čtyři. A byl jsem tam vlastně ten týden předtím, než hráli. Takže se víc trénovalo, takže to podle mě je lepší než ten. Mohli jsme si vybrat, jakoby buď ten první týden, což je před, anebo ten týden během. No a to pak už jenom rozehráváš 30 minut před zápasem a to nic není. Takhle si hrál takhle kompletní hodinu. Takhle jsme hráli normálně, většinou jsme hráli dvě hodiny normální trénink, no, co potřebovali. Takže i body jste hráli? Nějaký body jsme hráli, no, ale jakoby oni jsou takový, oni to moc neřeší v těch bodech. A jaká byla tvoje zkušenost nebo tvůj pocit z těch tréninků proti těm nejlepším z nejlepších na světě? Zkušenost obrovská podle mě, no. Hlavně u Federa. U Federa jakoby, tak prostě příklad, jakoby já ho beru jako vzor. Tak od toho jsem si hodně vzal, jak trénuje, trošku jsem viděl, jak trénují oni. No a když jsi s nima trénoval, měl jsi pocit, že ten level, ta úroveň tenisu je úplně někde jinde? Nebo naopak jsi měl pocit, jo, s těmahle klukama bych si to mohl jednou rozdat, třeba je i porazit? Jakoby hráli hodně rychle, a hrajou solidnějc, než hrajeme my jakoby junioři. Takže je rychlejší a ještě méně chyb. Je to docela daleko ještě, ale jakoby dá se s nima normálně trénovat, ale v bodech pak už jsou hodně solidní. Ta se to projevuje pak teda, že když je ten, řekněme, zápasový mod nebo režim, takže zkrátka neskazejí tolik míčů a ještě zrychlej. Jo, no? A v tom je ten rozdíl. Asi jo. Možná ta rychlost už nehrajou o tolik rychlejc, než hrajeme, ale hrajou hlavně solidnějc a přesnějc. Že hrajou víc kleinám a v důležitých chvílích dělají méně chyb.